se diskutovalo a v československé tradici. A Šmera jako dlouhodobě zastával to, aby nezanikla Rakousko-Uhersko, ale aby vznikla jako podunajská federace velká, která by samozřejmě v případě vítězství byla, by byla přímo napojena na, na, na sovětské Rusko a byl by to obrovský konglomerát jako dělnické moci, který by byl pod něco jiného než jednotlivé Československo, Polsko, Maďarsko, jednotlivé národní státy. A tam by se jako vedla polemika, diskuze jako z tohohle úhlu pohledu. A jakkoliv, jakýmkoliv způsobem prostě zabrání šíření té revoluce. Jestli ještě můžu teda, vy jste to jako tak nějak trošku odmítli, ale přeci ta geopolitika funguje, nebo nefunguje ta Starikov, když tady byl poradce Putina, tak měl přednášky o tom, dal nám knížky o geopolitice a tady tím stylem oni tak jako uvažují. Oni taky mají z geopolitiky PR dneska, jo. Oni mají na všechno jako geopolitickou odpověď, ale jako to je strašně spoustující, že jo. A Starikov teda zrovna. Ještě doby na ale jako on má i přeci tezi, že to byla geopolitická událost, že to bylo prostě takto vyvolaný a že to je ten obětí svůj moře s pevninou. No to je dobře, no. No. A předtím je to Nostradamus. Ne, jako... Ještě otázky? No, tak já bych to trošku, já na vás jako závěr otázka vrátit mimo té Luxemburgové. No, tam možná nevyznělo dost u té otázky demokracie. A i ta interpretace toho Hayeka Meidlové, já se potom vrátím k vydávání teda tohle díla taky, Ruská revoluce. Prostě my bychom měli velice ocenit, že ona zhruba říká, že to, teda to pojetí diktatury třídy, teda diktatury proletarky, diktatura třídy, ne skupiny. A tohle je bytostný jako rozdíl, nebo který by se měl jako stále politologicky analyzovat. A tohleto jako bolševici úplně nikdy nezvládali s tím, že třeba nepatrně se toho potom v těch 20. letech dotkl Rykov, když říkal, že ten stát by měl být občas státem, který směřuje, nebo který už nebude státem občanské války, ale bude státem občanského míru. A to ještě pořád není demokrat, podle mě to nemyslel demokrat, jako, jo. A i ten postřeh, a to je úplně zásadní, ta otázka tady je revoluce teda chápeme eschatologicky, to znamená, že prostě vznikne něco tak dokonalého, že už se na to nedá sáhnout a nemůže se to připravit. To je jako, ona se k tomu podle mě přiblížila, že vlastně ta revoluce, jo, ta revoluční moc by si měla říct o ten mandát za čas, jako jo, a obnovit ho nebo odstoupit. A to je základní věc, na které, jak vidíme, třeba možná i ve Venezuele, pořád je to nezvládnuté. Takže to je hodně, hodně důležité. A samozřejmě ta otázka s tím ústavodárným zhromážděním, já vím, že to bylo hrozně těžké a asi se mělo jít, ale skutečně má pravdu, že se měla hledat cesta jako nějak se té veřejnosti zeptat, nejenom tím, že nám ten přijde Sovětu, jak si tu moc chválil. Tohle je taky strašně důležité. U té Rozy je samozřejmě, jako ono to tam nepadlo, ona byla, myslím si, trvalý od počátku kontaktu mezi Leninem a Luxemburgem, to byla polemika o povahu té strany. Ano. Ona na to, Lenin na ní reagoval krok před, dva kroky vzad. Ano. A tahle ta věc, ať už jakkoliv, tak musí se jí věnovat pozornost. To měla být strana, jako rád bych nechtěl být takový západu nebo východu, ale prostě ta strana
měla mít jakési svoje demokratické vazby. Konec konců tam jako to byla otázka potom, bohužel, že to nepřežila, ale ona se samozřejmě střetla s těmi levějšími německými komunisty o tu otázku, zda mají jít do volit. Ano, což je taky strašně důležité, a to Hajka Mejdrové tedy je velmi podrobně. Ale prostě ta knižka v českém překladu není, ano, k dispozici, není vydána. Jo, takhle důležité dílo. A to je hrozná ostuda a já bych si hrozně přál, aby jako výsledek nebo časem, samozřejmě to nejde za měsíc, ta knížka vyšla. Ano, když mluvíme o věci. No, a tady bych chtěl jenom zareagovat jako na ty otázky. Prosím vás, i bitva u Bachmače, ano, českých legií byla s Rudou armádou proti komu? No proti Němcům. Ano, čili jo, že teda jo, bolševici prostě jako chtěli rozložit Rusko ve prospěch Němců je nesmysl. A samozřejmě, jak by ta situace dozrála, no tak ten brezlitevský smír smetlí. Ano, takže jenom tomu. To vlastně nebylo žádný vítězství Němců, že jo, když se ještě jenom jako šli že jo, si uvědomte, to vám Putin nedopůjde. No a vlastně ještě přidám, že od počátku se skutečně ti bolševici snažili prostřednictvím těch německých zajaců tu revoluci v Německu rozvinout, čili proti té vládě německé. Chceš na to ještě nějak reagovat, nebo dáme ještě prostor pro dotazy? Já než prchnu na seminář z pasu zrovna o barevných revolucích, který má Honza Schneider, tak já mám dojem, že když to začínáme nazývat geopolitickou událostí, no když by to někdo nazýval geopolitickou událostí říjnovou revoluci, tak chce zakrýt ten její skutečný charakter, ten její třídní charakter. To o tom, že to nešlo jenom o geopolitiku, následně hovoří dalších 70 let vývoje toho státu. Čili tam bych jako zrovna o té geopolitice bych ji tam neupřednostňoval. Byla to jeden z nějakých faktorů, který tam mohl být, ale jako podstata je o něčem jiném. A z té roze bychom si měli vzít tu její kritičnost, i když třeba někdy šlápla do něčeho jako omylem, a vzít ten realismus v té situaci. Konec konců, když Lenin teda, když odtroubili ústavodárný shromáždění, už něco udělali půl roku předtím, když přeci v dubnových tezích a poté hovořili všechno moc Sovětům, a když zjistili, že v Sovětech mají nakonec většinu menševici a ostatních, tak to heslo někdy v červnu nebo v červenci ho zrušili. Jako přeci nebudou lpět na nějaký pitomosti, která se jim vymyká z rukou. To by bylo na hlavu padlý. Jako teorie je jedna věc a praxe je druhá věc. Tak prostě musím reagovat na tu situaci. To jako z nějakých východisek jako krásně... To nemá význam. O tom je přeci skutečně ta politika a ta dialektika, že reaguje na tu konkrétní situaci, a ne, že jako lpím na něčem, co se přežilo. Z toho bychom si měli vzít ponaučení, abychom vždycky chtěli to, co odpovídá té situaci a těm možnostem té situace. Děkuji za pozornost a pádím na Honzu Schneidera na barevné revoluce.